Zdraví diváky portálu Svět Androida, dneska tady máme trošku netradiční recenzi, protože recenze reproduktoru neděláme úplně každý týden, každý měsíc. A proto se dneska podíváme na JBL Partybox 300, což je takový obrovský reproduktor, kolem kterého jsme si zatancovali a tady máte naše první dojmy. Nejprve se ale podíváme na obsah balení. Kromě samotného reproduktoru jsou v balení i tři kabely. Dvojici z nich, ty černé, to jsou napájecí kabely, klasické do zásuvky, jeden je evropský a druhý anglický. Tenhle oranžový potom oceníte, pokud budete repráček vozit třeba v autě, protože ostatně je to party box, takže se očekává, že ho asi budete nosit i v autě a proto je tady ten oranžový, který slouží pro napájení nebo respektive nabíjení z autozásuvky. Repráček je pochopitelně bezdrátový, ale samozřejmě pro co nejpohodlnější používání je na horní straně umístěno hned několik tlačítek a stavových diod. Když mrkneme na levou stranu, tak je tady pochopitelně ovládání hlasitosti, tlačítko play nebo pauza a tlačítko hlasitosti směrem dolů. Pokud jste fanouškem basu, tak je tady tlačítko pro zvýraznění basu. Na pravé straně máme indikační diody, které ukazují, jak je ještě baterie, která je umístěna v reproduktoru nabitá. Pak tady máme vypínací tlačítko, Bluetooth tlačítko pro spárování s telefonem a samozřejmě tlačítko na ovládání LED světýle, které jsou umístěné v přední části reproduktoru. Ty fungují jako světelná show a na výběr máte hned ze tří různých režimů. Všechny tři tyhle ty režimy reagují na přehrávanou hudbu, takže se nemusíte bát, že by byly nějak statické. Zároveň si nelze učit barvu, ta se totiž mění v průběhu času a to od celého spektra, od červené přes modrou, zelenou, žlutou a tak dále. Samozřejmě taková drobnost, která potěší, tak je vizuální zobrazení hlasitosti, když ji měníte na telefonu. Na zadní straně reproduktoru se nachází ještě hromada vstupů a výstupů. Z těch nejzajímavějších je to 3,5 mm jack, potom klasický velký jack, nebo cinch RCA, případně USB vstup na připojení externího disku například a klasický linkový vstup. Z výstupu už tady máme pouze cinch. Pokud byste chtěli přehrávat zvuk vyloženě ve stereo, tak je možné tenhle ten reproduktor sparovat s ještě jedním stejným reproduktorem a díky tomu přehrávat zvuk z pravého a z levého kanálu, jakoby zvlášť z levého a pravého reproduktoru. 300-kový Partybox od JBL jsme měli možnost vyzkoušet v jedné taneční škole, kde úplně s přehledem ozvučil celou tělocvičnu. O výkon se totiž starají dva 6,5 palcové woofery a tři výškové reproduktory s celkovým výkonem 120 W. Výrobce udává výdrž baterie 18 hodin, nicméně pokud tomu trošku více přikouříte, počítal bych spíše s polovinou. JBL Partybox 300 váží necelých 16 kg, což samozřejmě není málo, ale není to repráček, který si dáte na šňůrku kolem krku a jdete ven, jo? Tohle je partybox, který naložíte pohodlně do auta a vezmete si ho sebou někam na party. Díky zabudované baterie už nemusíte řešit nic dalšího. Žádné prodlužovačky, žádné kabely, prostě nic. A nyní si můžete poslechnout, jak hlasitě reproduktor hraje. Tento reproduktor je opravdu velice dobře zpracovaný. JBL nesklamal a věnoval péči i takovým maličkostem, jako dodatečně měkké gumové nožičky na všech stranách. Takže nerezonuje stůl či jiná podložka, na které je reproduktor položený. Flangemakery určitě potěší i skvěle vytvarovaný basový zadní průduch, takže ani při maximální hlasitosti se basy nijak neperou. Zvuk se nese daleko a i z několika metrů v otevřeném prostoru se nestrácí. Basy se drží a pokud chcete něčím přehlušit pořvávání vašich hostů na zahradní party, je tohle rozhodně dobrá volba. Tomuhle reproduktoru vyloženě vyhovuje hraní venku nebo v nějakých velkých prostorách. V malé místnosti nevyužijete jeho plný potenciál. Nezbývá zmínit, že JBL Partybox 300 lze pořídit za cenovku zhruba 11 500 korun. A jaký je váš názor na tento reproduktor? Máme pro vás připravovat další recenze na podobné video a audio periferie? Podělte se s námi dole v komentářích pod článkem a nebo pod videem. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Abyste nezmeškali další videa, tak dejte odběr, případně klikněte na zvoneček, který vás upozorní na naše nová videa. Další podobná témata najdete na www.světandroida.cz. Děkujeme za vaši pozornost a uslyšíme se u dalšího videa. Čus!